Sorry lidi, sorry, čau. FIFA se tady ještě oblíkal a teďka se tady budeme, jen tak si zastřílíme a doufám, že to bude dobrý video, oba dva to doufáme. Mám pěkný rukavice, co? Ale kámo, nevyšku bojísta, jo? Jo, dobře, no. Tak chill out, kámo, chill out. Tady máme ještě míček. Tak, dobrá. Fajnový musím hokejka. udělat parčku, protože za chvilku už nám to dojde. Já vím, no, tak dělej, to dáš frajere, to nám za chvilku skončí už, to je blbý. Tak, jdem střílet. Počkáme. Tak už to doděláme, to se nebude na YouTube, no. Lidi, bude part 2, jo? Bude Takže druhý se part. podívej.